Do Aše se sjeli nejlepší badmintonisté z bývalého západočeského kraje. Od pondělí 18. srpna 2014 zde probíhají soustředění, kterých se účastní i ligoví hráči. Soustředění organizuje Západočeský badmintonový svaz. Cílem je v podstatě se skupit do jednoho místa nejlepší západočeské hráče, kteří jsou vybraní do regionálního sportovního centra, které má svoje sídlo v Plzni. A tito hráči mají společné tréninky i přes rok, ale vždycky v létě se snažíme udělat nějaké delší soustředění, kde se snažíme vytvořit i partu na případné týmové soutěže vykrajších výběrů. Dětí tu je celkově 15, a jsou napříč západočeským regionem, jsou tady děcka z Plzně, jsou tady místní děcka z Aše, jsou tady z Nejtku děti. Já mám s Ašem poměrně dobrý zkušenosti, protože jsem tady byl před Vánocem a dělal vzorový trénink vlastně mládeže, školil jsem ašský trenéry, protože jsem zároveň hlavní trenér RSC, tak jsem školil trenéry, aby měli oni patřičnou kvalifikaci. Tam jsme navázali nějakou spolupráci, domluvili jsme se s předsedou místního badmintonového klubu Vítkem Kokořem na nějaký spolupráci, prohlídl jsem si tady halu, což nám vyhovovalo, proto jsme se rozhodli pro Aš. Využíváme místní tělocvičnu a jinak chodíme běhat ven. Je to přirozený v letě hezky, takže neměli bychom používat, nechceme ty děti držet jenom v tělocvičně, takže využíváme především venkovní terény v areálu u rozhledny. Denní program začínáme budíčkem v 6:30 ráno, ve 6:45 jdeme na krátký výklus a protažení, zhruba od pak je snídaně, nějaký osobní volno. V 9:30 začíná první ranní badmintonový trénink, ten má 2 hodiny a polední přestávka, polední klid od 3 do 17:45 je druhý badmintonový trénink a zhruba od 17:45 zhruba hodinový kondiční trénink. A mají hráči čas se během tréninku podívat i po Aši? A většinou to je tak jako na krátkou procházku večer, byli jsme se podívat v amfiteátru, chodíme nahoru k rozhledně, ale jinak ty děcka opravdu během toho perného sportovního programu potřebují odpočívat. Ve sportovní hale v Kajplově ulici se soustředění koná do středy. Od poloviny týdne do neděle budou Ašskou halu využívat členové extraligového týmu USK Plzeň.